Ricma vyhrála s vítězstvím Nechvátala 10 body. A na dvojku nastoupí Šuba Vojtěch a Špaka Filip. Stále já nechod na zem. V opakovanému utkání. Na jedničce skončilo utkání vítězstvím. Spáčila 10 body. 2 minuty pauza na tatami číslo 1. Na tatami 3 skončilo utkání vítězství Vaničkové 10 body. Tyto závodnice se utkají dvakrát v opakovaném utkání a nastoupí. Lukáš David. Požár, boju, boju. Lukáš David a Žehák Patrik. Neohýbej se tolik, hlídej si to, uchop si zkus, sa boje. A máš nohy. Po nich se připraví Schindler Richard a Škárek Jiří. Vytažení, nezapomínej, jak začíná chvál. Tu čiču nedělej, zkoušej, dej to svoje na ani. Na dvojce skončilo utkání Šuba Špaka, vítězstvím Šuby, 10 body a stává se tak vítězem této váhové kategorie. A na dvojku nastoupí Popeláková Dana a Markuškova Venula. Neohýbat a nohy, nohy, dělej! A pojď! Nelehej si! Body a stává se tak vítězem této válové kategorie.